Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude první vánoční líčení tohle roku. Já doufám, že ještě nějaký stihnu, aspoň jedno minimálně, doufám, že jo. Ale tohle jsem strašně chtěla vytvořit už jenom, když jsem prostě v obchodě viděla tady tenhle ten nový stín od Trended Up. Prostě nádherný, ten úplně volá Vánoce, vánoční tutoriál. Nemohla jsem ho tam fakt nechat, protože ten je naprosto dokonalý, takový stromečkovo zlatozelený, jo. Prostě nádherný a je to od stíne 010 a je to úplně nádhera. A ta pigmentace, prostě krása, jako asi půjdu ještě možná do nějakého, protože ten stín je naprosto dokonalý, je fakt nádherný a drží zatím. Takže uvidíme, jak vydrží dál. Použila jsem tady tu bázi od Elfu, která by měla vlastně přichytit, je to glitter primer, ale používám ho vždycky pod takovýhle ty máslovitý stíny, ty zpětkavý, a oni pak ještě absolutně víc vyniknou. Ale je pigmentovaný i sám o sobě, jenom nevím, jak on moc by držel, asi by opadával, ale já jsem chtěla z něj vymámit úplně veškerou pigmentaci, která prostě šla. No, já vám ukážu teda ještě swatch úplně jako bez toho, abyste věděli, že ten stín je i tak jako nádherně pigmentovaný, i bez báze. Takže dá se použít tak i tak a je tady vlastně, že wet and dry, takže se dá použít i na mokro, i na sucho. Prostě nádhera, i když se blendí, pořád jakože drží krásně, to je nádherná barva, taková aj olivovo-zlatá, nádherný fakt, krásný stín, ten se poved. Takže s tím jsem prostě musela udělat letošní tutoriál. Takže já doufám, že se vám video bude líbit a že třeba líčení vyzkoušíte. Začnu make-upem Facefinity od Max Factoru, který teďka používám skoro každý den, protože mi sedí hrozně teďka barevně. Dřív mi nesedělo, ale teďka úplně perfektně. A všechno zafixuju tady tím pudrem od kosmetiky Moje. Dál použiju tady ten můj nejoblíbenější bronzer na zimu od Maybelline, který už bohužel nevyrábějí, ale prostě strašně ráda ho pořád používám. Dneska použiju paletku tvářenek od Makeup Revolution a použiju tuhletu barvičku. A rozjasním tohle srdíčku pod tvářenkou od I Heart Makeup. Jdeme na oči a já si vezmu tuhletu Spring paletku od Elfu a použiju tenhle ten takový hnědavý stín. Poprvé jdu vyzkoušet tenhle ten blendící štětec od Freedomu a musím říct, že je teda naprosto úžasný, je jemňoučky a krásně se s tím blendí. Vezmu si další paletku od Elfu a z ní tenhle ten hnědej stín a taky do záhybu. Aby nám barva stínu co nejvíc vyniká, tak použiju tohleto lepidlo, dá se říct, na oční stíny anebo glittery od Elfu. No a hlavní hřeb líčení, tenhle nádherný stín od Trended Up. Z paletky od Clíku použiju tenhle tmavě hnědej stín a ten použiju teda do vnějšího koutku oka. A aby to vypadalo ještě svátečněji, tak použiju nalepovací řasy.
opět hnědý stín od Elfu a tentokrát ho nanesu na spodní víčko. Místo linek použiju černý stín a ten nanesu teda na spodní víčko i na to horní lehce k těm řasám, aby jsme zakryli lepidlo. Následuje řasenka a tahle teďka momentálně moje nejoblíbenější. Pro ještě lepší kukuč použiju tenhle ten třpitivý bílej stín, který nanesu do vnitřního koutku oka. Dál si pročešu obočí a použiju na něj tyhle ty dva hnědý stíny z paletky Old Famous. Ty už nebudou tak výrazné a tak si vezmu jenom tuhletu nude tušku Essence. A přes ní tuhle nádhernou rtěnku od Trinidad. A první vánoční líčení máme hotový.